Tak hra Jogu je určitě zajímavá, láká mě, myslím si, že by mě i bavila díky mému stylu hry, že bych se tam možná mohla i docela hezky vyřádit na síti. A sledoval jsem vlastně videa od kluku z Čelákovi z Koreji a docela jsem to hotal, takže jako, Jogu je hodně zajímavá hra. Srovnání Hejbalu a Jogu je takový poměrně těžký, aspoň dle mýho názoru, a si myslím, že to je jako podobná hra s mírně odlišnýma pravidlama. Nikdy jsem to neskoušel, takže těžko říct, ale jako určitě jsou typy hráčů, kterým to bude vyhovovat vlastně víc, některým míň. Každý má už jakoby letní turnaje domlouvaný, nějaký turnaje, bylo by asi zajímavý vyzkoušet si velký letní turnaj tady u nás v létě, a je otázka, když bych si sehnal dobrý tým a věřil, že nás to bude bavit, tak je možný, že bychom třeba i ten turnaj Jogu přednostnili, ale je to o domluvě hráčů. Jogu jsem nikdy neskoušel, jediný co o tom vím, tak to, co jsem viděl ve videích, a držel jsem míč speciální, který je na hru Jogu, tak jsem ho měl možnost si s ním jenom tak jakoby zablbnout, ale jinak nic víc. Určitě každý by se chtěl podívat někam do světa, jak s Hejbalem, tak Jogu. Pokud by byl vlastně turnaj v kolébce Jogu, tak určitě to jakoby je lákavá věc a stojí za uvažování nebo za přemýšlení.